250. kolo a my jsme, když se podíváme na naše podmínky vítězství, my jsme 64 kol od kulturního vítězství se Švédskem. To je docela blíž, než jsem čekal. Uvidíme, jak se nám podaří. Dáme další kolo. Zkusíme pohnout. A je. OK, dobře, možná bude ještě válka. O nás denounce. Jak je to v češtině? Denounce. O nás. Co nás? Tak budeme takhle kličkovat. Chceme udělat tohle, to Open Air muzeum? Nechceme, protože jsme kolem města, tam chceme distrikty, co? Takže uděláme tady. Urazil. Denounce je urazit? To není denounce, to je jakože... Počkej, je to urazit? To je divný. Vytáhnu svůj slovník. Denounce. Nařknout, obžalovat, odsuzovat. Odsoudil. No, odsoudil a nařkl, to jsem měl na mysli. Cool. Dobrá, nás tady tyhle barbaři trošku síří. Pevněte se. Stavíme. Military Academy Amphitheater, určitě, děkuji. Diplomacie. To bylo tak agresivní, to bylo agresivní založení té ambasády. Jestliže, zase, dvě ambasády. A, hele, ekonomická aliance, co nám to přináší? To se nedozvíme. Šajt. Co přináší ekonomická aliance? Rádcové mojí v chatu. Čete můj drahý rádcovský. Co přináší ekonomická aliance? Jaké výhody, nevýhody? To tady totiž nepíše. To je snad poprvé, co? A něco někdo, teda co civilizace něco nepíše v popiscích. To je docela jako, tady chybí. Určitě to bude mít něco společného s penězma, ale co? Já bych ti poradil, ale hru jsem nehrál. Nevadí, vezmeme to. Nebudu čekat na chat, to bychom se načekali. Je tam zpoždění stejně, takže... To víme. Není hudba příliš hlasitá? Mně připadá, že je příliš hlasitá. Čekejte, já to ještě trošku... stáhnu. Tak já nechci úplně, aby... Jenom lehoulince do pozadí, to je všechno, co chce, aby hrála. Nesmí přehlušovat. No. Jízda proti Pike and Shot, ale to je střelecká jízda. To je právě ideální, i když oni mají taky tu. No, tak nic. Střelecká jízda bojuje na blízko. Kde jste to viděli? Tady jsme nebyli. Tak. Výzkum. Cool. Žum. Bum. Počkej. Tak. Hliník tady. Mě fascinuje, že ta civilizace není přeložená prostě. Oficiálně. To je titul, který... Maria, proč? Tohle si dáme. Tohle by bylo taky fajn asi, ale na to nemáme tohle. Build two banks, two shipyards. Shipyards stavím, sakra. Dáme tohle teďka. To bude to appeal. All titles in your civilization gain plus to appeal must be built on flatland. To appeal znamená jako, že přilákávám turisty, že jo? Je to ono. The appeal je jako, že... Jo, jako, že se jim to líbí. Jako, že to přitahuje. Okay. Čisivik. Plus 4 gold from trade route, 6 trade route to your ally, plus 2 gold from trade route, 6 trade routes from... OK, tak to úplně jsem nepochopil. Ještě prostě nějaký trade routy a všechno možný.
Tam jsou i obrázky. Jo, Trade Route, jo, 6 je jako obrázky. Okay. To je, hele, to je jedno. Máme to a to je hlavní. Hlík si odstřeval lumpolce. Amenity, okay. Grants the ability to construct additional spy. Boom. Velký badaboom. Oh, dvě produkce plus tři produkce. Když powered, to znamená, když dodáváme uhlí. Wow, je to powered. Kde to vidíme, jestli to je powered, či to není powered? Tady to by mělo být někde, ne? Není to tady nikde? Je to není, někde jsem to viděl, sakra, minule. Tady je powered, a tady je powered. Status normal. Nula consume of zero required. This city does not require any power. OK, ještě je možná zaostalý příliš. Stockholme, nebuď zaostalé město. Factory. Texcoco by to asi chtělo, jasně. A guvernéra, my máme v Texcoku guvernéra. No jo. My prostě jdeme za tou kulturou. 100% turismu bonus. Pošli ke Kanaděnovi tradery a můžeš dostat až 10 gold s tradem s ním, když jste v Economic Alliance. OK. Success. Co se? Mission was success in the city of... A co jsem tam dělal za misi? Neutralizovat guvernéra. Wow, cool. Ty jsi šikovný chlapec, Elin. Ty jsi šikovný chlapec. Unrest. Cool. Pal, zaber to, ta, jo, 45, nazdar Astéku, jak se ti vede. Vyleč se, postav to, koho máme, spisovatele, koho jsme to získali, kde jsme ho získali. Tady? Mary Shelley, Frankenstein. Pojď. I beheld the wretch. Co ona ještě napsala? To se dozvíme příště. Musíme si počkat na sequel. Tak, a Medieval Walls. Chceme tady nějaký distrikty. Chceme, ale prvé chceme obranu, jako, že asi než uděláme nějaký distrikty. A navíc zdi nám přidávají. Není Ellen žena? Ty se odvažuješ jí přisuzovat pohlaví? A si ty, OK. Jak je naštvaný, ale furt se bojí mi vyhlásit válku. Poslední člověk, OK. The last man. And the last man. Vrátejte se zpět. Tak. A teď je ta hudba zase příliš potichu. Měl bych sem poslat nějaké střelecké jednotky. Žádnou střeleckou jednotku totiž nemám, což je chyba. Takže bych měl nějakou pořídit. Kurasír, to je jako kyrysník, ne? Field cannon za 1300. To je drahé. Můžeme promoutovat tenhle field cannon. Asi by to chtěl promoutovat jednotky, protože furt máme tu kartu, která nám to slevňuje. Což by bylo docela fajn asi využít ještě. Asi tam dáme normálního mušketýra. On tam má spousta těch svých halapartníků a tohle proti tomu naše jezdectvo nebude úplně... Jo, on tam má i... Jak se to jmenuje? Jezdce, rytíře, že jo? Karoliáni, to jsou antikavalery. Pike and shot. To je naše special jednotka.
A zapomínám za každou unikátní věc, kterou vy uděláte, vytrénujete, postavíte, vynaleznete, vymyslíte, tak dostáváte tyhle ty bodíky, že jo? Tak na to zapomínám taky tohle. A to je krásný, to jsou jak prostě normální mušketýři, nebo mušketýři, jak nějaká řadová taková ta pěchota. Jo, to jsou jasně, počkej, to je fakt ještě dvě éry dozadu, protože potom byly Pike and Shot a potom, okej, nic. Utrácíme peníze a jdeme. Upgradeovat naši armádu. Tak, naše armáda byla upgradeována, už nemáme žádné peníze. To bude sranda. Omlouvám se samozřejmě, že je to bojová helikoptéra, přesně tak, přesně tak. Tak, to bylo drahý, to bude ještě drahý. ne. Škoda, že tady jde jako... Požadovat. Nebo to tam vlastně jde, ale... Ale přidej... Mně už se ta diplomacie mimochodem plete. Stellaris, Warhammer, tohle... Přidej se do války proti Gilgamešovi, tak určitě, kamaráde, to víš, jo. To se přidám hnedka. A je, Švédi už jdou. Švédi se vydali na pochod. Kapacitrung versus Cavalry Units. Tam hezky se nabodnou na naše bodáky, jak přijedou. Temple Encampment. Encampment. Někde tady, v těch oblastech, co? Tady přesně encampment. Jedno, druhý, ty krása, to by bylo hezký. Chceme něco jiného, ale místo toho... Sewers možná. Dva housing. Ne. Dáme sem encampment. Bude neprostupný obraný vál. Mimochodem ty kyrysníci... To no, nejsou kyrysníci, to normální kavalérie, ale vypadají moc pěkně, až na ty teda komiksový, i když oni nejsou zase tak komiksový, ale... A je, Kanada. Ne, dobrý. Si to přehodili. A Wilfried. Má vlastní náboženství a tady přišel o jednoho. Počkej, takže říkáš ke Kanaděnovi, jo? 16 a půl, 15, cool. 23, 22, 20, 18, 20. Dáme 23. To možná jednou aspoň dojedeme. Jednou to možná dojedeme. Hele, ty pojď sem, tady zůstaň. Ty se stáhni spíš dozadu a tady se vyleč, když už. Tak, zde TDDDD, Market Industrial Zone od Shipyard. Může mi někdo jedno Shipyard, to bude dokončený, výborně. Tady jsou strašní zdi, takže Medieval Walls. O tyhle města bych nerad přišel taky. A Gilgameši, co chceš? Jo, to ti můžeme dát. Cože, ještě mi otevřeš hranice, výborně, 10 Diplomatic Favor, výborně a... Penízky, výborně. Ship deal, děkuji ti. Není to z červeného trpaslíka? Co? Doktore, jedeš šířit svoji kulturu i do zahraničí, že posiluješ armádu? To je obranná armáda. Ha, už jsme to boostnuli. To je čistě obranná armáda, prosím pěkně. Tady taky nemám Medieval Walls. To si koupím, to se nedám koupit, okej. Okay. To si koupíme za peníze, asi kolik mám? No nekoupíme, máme teďka blbý příjmy. Máme library konečně. A... To tradera by to chtělo asi, že? On tady totiž trošku hrašil se zbraněma. A
Mně se to nelíbilo, tak jsem posílil armádu. Artist. Cool. Koho? Kde? Jak? Zde? El Greco. Co namaloval El Greco? My nemáme totiž ale kam to dávat. To je naše zásadní teďka, to je náš zásadní velký problém. To my nemáme kam dávat. Ty hudbu ani umění. Máme dva umělce. Máme jednoho hudebníka. Ještě tohle. Ne, říkali to i Němci, že jejich armáda je na obranu Němců? Nein. Das ist schlecht. Vykopíte válečnou sekeru? Nemáme žádnou válečnou sekeru? Co tady ještě můžeme vykopat? Máme skládací stoličku. Vykopejte skládací stoličku. Best steel. Cool. A já bych potřeboval něco, co může uložit naše milé umění. Hub Ovek XD? Já nevím, díky každopádně. Díky za follow, vítej. Super, že nám to zase funguje. Včera to nefungovalo. Panama kanál. Open completion one or two adjacent canal districts are automatically constructed. The canal wonder tile cannot be crossed by naval units. To je doslova panamský kanál. Jako doslova. Můžeme stavit kanál. Ironclad. To je sice fajn, ale asi mě to nějak netrápí teďka. I když já mám rád ponorky, já mám strašně rád ponorky. Ale my dáme tohlensto. Nebo tohlensto. Tohlensto. Co zase máme? Admirála. OK. Kde seš? Jsi tady. Jasný. Co děláš? Gains the gold, military units gets plus 60% rewards for plundering sea trade routes. To je pasivka. Ne, to je jako nějaký aktivní. Nebo to je jako... To mi zůstane. OK. Stejně nepotřebuju. A ty tady zůstaň. Produkce. Ještě jedno trader můžeme mimochodem. Nebo můžeme Art Museum. Art Museum mi dává 3 great works. To je skvělý, já bych potřeboval music. Music. Eiffel. To tady nedám, to dám někde jinde. To je pomalá stavba. Sewers bych potřeboval asi spíš tady teďka. Tady bytomá housing situation. Kolik stojí sewers? 800, kolik máme? Bytomí, že nemám to za tu víru. Sewers day, tak. Já mi stejně předplatný, když mám dva hudebníky, že jo. Jo, tak to určitě, kamaráde. Normálně hapovec, ok, když tak, dobře. Tak jo. Cool. Ty jsi zde. Da. Kšok. 7 peněz je v té. A to je daleko. 19 kol do Hamilton. Za 14. To je v podstatě dvojnásobek, co dostaneme tady. Ale je to ještě o 3 kola navíc. No navíc tam dostaneme produkci a vědu. Okay, asi. I guess. Proč ne? A tady máme další. Ne, to se mi tak daleko už nechce. Můžeme do toho jejich hlavního města za 11 zlatáků, to je 18, to je 16 kol. Radši rychlý peníze. Tak. Mm.
Nuclear program. Mimochodem, government... Government. Můžeme přepnout na tu Merchant Republic, jako teoreticky, ale... Mně se prostě... Nevím, co tam je. Gold. In all cities with established government. Ok, zlato, zlato je dobrý, no. Produkce... Ty dvěka, mně se to nechce přepínat. Přepne to až na demokracii. Tak, Texcoco, co u tebe? Eiffelovku? Že bychom tady udělali Eiffelovku? 44 kol. Tady je produkce dobrá, ne? Nebo není? Tady je celkem fajn, ale... A, 36, 27, 23, 7. Tam je nejlepší, ale tam to nepostavím. Co nepoužívám? Za tu novou Francouzsku sbíráš ostatní města pomocí kultury a nemusíš ani bojovat? Ale já hraju za Švédku. Chceme ale... chceme Eiffelovku. Nebo sochu Bena Kristova. Nebo dalšího tradera. Ne, tradera stavím, nestavím? Ne, vlastně nestavím. A... chceme Eiffelovku. Já chci Eiffelovku. Jop. Moderní éra. Work in the city proceeds fitfully, for the city is short of power. If we do not have enough resources. Cool, cool. Díky. Wow. Odklikáme ty prehistorické upozornění tady. To je všechno starý, asi. Jo, jsme kulturně dominantní. City unpowered, which one? Unpowered, consumed, required. Jak to, že unpowered? Proč jsi unpowered? To generate power, build a power plant in this city or a nearby city and ensure you have stockpile of resources using coal, blah, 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 blah. Build a dam, a hydraulic dam, research advanced technologies. Ok, takže tady musíme postavit tu power plant. Dobrá, jasně. Reform the coinage, gain. Gain when is complete a trade route. Těch máme docela dost teďka. Takže to by nebylo špatný. Industrial a later building constructed. To taky asi jde. Gain kill non-barbarian, to asi ne. Wish you were here. Gain artifact extracted. Ha. Pojďme dát tohle. To bude asi pro nás nejlepší. A coal power plant. Jup. Tady je to v pohodě asi. A ty, ty, ty. Co tady chceme postavit? Peníze se nám zase trošku zvedly, to je fajn. Produkce by to chtělo zvednout tady. Ale ono by to chtělo i housing. My tady máme blbý housing. A je tady neighborhood. Nevím. Každopádně tady jenom za 4. Tady jsou distrikty, tak to postavíme sem. Oh, amfiteátr, cool. A tady chci zdi. Mám já zdi? Oni zbourali vlastně.
Dobrá, dej mi kulturu. Aj. Není zase tak dobrá agentka. OK. Chceš založit náboženství, které podmaní celý svět? Pozdě, už jsou všichni zabraný. A, OK, takže to asi nebude tak rychlý. Ne, 60, no se to zpomaluje. Jo, sakra. Protože nemáme to, no, nemáme... Kam dávat ty skvělá díla? Ní. A. Money grabber. Máme hodně peněz, tak se mu to líbí. Siege, OK. Cool. They haven't lived in crowds, major boulevards, avenues, největší město. 20 populace, nyské. My nemáme co dělat. My nemáme co dělat, já ho nechci napadnout, to je zase takový... Já jsem říkal, že nebudu aktivně válčit, což nebudeme dělat. Mám někde, můžu, co? Mám nějaký políčka, který můžu aktivně zabírat? Můžu ti poslat donate jinak než přes PayPal? Ne. Ne, myslím, že. Bohužel. Možná tam jde použít karta, ale jako jestli myslíš nějaký paysafe nebo safe, paysafe card nebo skrill nebo podobné tyhle věci, tak to ne, to nemám. To bohužel. Bohužel asi teda pro mě. Ale jo, no. Máme tady nějaký políčka, hele, tady máme, takže to bude chtít, co? Bude to chtít našeho oblíbeného builder. Ať tam tebe nezapomenu, pojď, ať mám co dělat, aspoň trošku. Nuda. Nope. Teď vám určitě nic nedám. Nepřátelům se zvyšují domácí turisté, možná bys mohl, tomu, kdo jich má nejvíce, vysvětlit, jak je důležité. Jak důležité je dnes skončit? OK, jak mu to vysvětlím? Kromě toho, že na něj pošlu armádu. Možná bych je mohl požádat o nějaký to, že? Schválně, jestli ten, jestli... Aztek něco má, on asi nemá. Co kdybychom ho vyprovokovali k válce? On má taky Iliadu. On má Ragnu. To je můj agent. Aval. Tak. Povyprávět o našem spasiteli Nuclear Gandhi. Jo, jo, jo. Ne, ne, Visa card. Okay. Ask for promises. Casus Belli. Máme nějaký Casus Belli? Formal war. Oh, territorial expansion. Used to declare war on the power that borders your empire must have two of your cities within 10 tiles of the opponent cities with 25% reduction in grievances generated. Můžeme teoreticky na ní vyhlásit válku. To je jako, to by šlo. I když se mi nechce teda. Ale já nemám moc dobývacích těch, já bych potřeboval ještě bombardy. Respektive bych je potřeboval upgradeovat na artilérii. Oh, vy potřebujete ropu na artilérii. Ah, OK. Takže nic. Budem potřebovat upgradeovat a vědu a tohle. Hele, Kanaďan mi tady šíří katolíky. Křesťanství, ty. Uruk facing siege, clan of Sumeria. Nějak se tady válčí. Jop, stoupá jim to, už mi to zmizelo, ty kola. Korvinovi to stoupá.
Evžen Onegin. To budu požadovat po něm. Tak. On je ve válce s Gilgamešem. A nemá rád skoťáka. Velmi zajal i to... Ne, počkej, cože? Estevan? To neznám. Jo, to je jeho agent. Jo, on požaduje výměnu agentů. Nope, toho ti nedám. A... On nechce ani agenta za agenta. Počkej, schválně. Ne, generuje furt to samý, okej. Okay. Potřebuji postavit muzea a... Au. Ragno, tak. Co kdyby šla do... Tohle neporazíme. Teda tohle co... To druhý agenta tady nasadíme. Sem nasadíme Ragnu. Tady nic nemůžeme, no. Nic tady nemůžeme. Baraks. OK, baraks postavíme. Theater Square. To už bude možná lepší kampus tady u hory. Za dva. OK. Kampus tady, theater někde tady. To by teoreticky šlo. A nebo industriál tady. Máme industriál tady. If delicate arch has any significance, it lies, I will venture, in the power of the... Cool. A hlavně já potřebuju ještě... Ještě archeologa. Můžu já postavit archeologa? If you can walk away from a ladder, the release of atom power has changed it. Myslím, že jo. Uvidíme. Tady máme shopping mall. Shopping mall. To chceme. Tady vedeme, tohle musíme využít. Shopping mall, to je jasný. Building, normální building. Tak to je cool. Kde seš? Jo, Stockholm, okej. Okay. Jo, vlastně já mám... Kde to mám? Nebo můžu jenom jednoho na to daný muzeum vždycky? Vlastně možná můžu jenom jednoho na to daný muzeum, co? Což bylo... Tady? Jak je to s těma archeologama? Můžu jich stavit kolik chci, nebo jenom na to daný muzeum? To znamená, jsem postavil jedno muzeum. A na každý muzeum můžu mít jenom jednoho archeologa. Předpokládám, že to tak asi je, protože tady nikde už stavit archeologa nemůžu. Yes. Yes. Okay. Si tady perou, tady náboženský boj probíhá. Kam až vo... Proč to... Já nevím, to je jedno. Obejdi to.
Hele, Téa, jo, to jsme taky měli, tohle město. Hele, on se zase začíná nějak rozšiřovat, to se mi nechce líbit úplně. Se mi úplně nechce líbit. Ale s jednou, nebo se dvěma bombardama to nezvládneme. Možná by to chtělo další města. Prvé odhlasujeme. A. Ah. OK, to bylo bez nás. Evidentně. O nás, bez nás. Archeologický muzeum. Nějaký ty vykopávky zase. Jo, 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 tomu se taky nelíbí. Tak, teď bude normální kongres. Power. Consumed, required, powered, OK. Evidentně dobrý. Kdyby to chtělo sousedství. Dáme ho sem? Či sem? Sem či sem? Sem či sem? To stejně zvítězíme dřív, než to zaplaví vlna. Yes. Určitě. Zvítězíme dřív, než to zaplaví vlna. Subscribe, kurny, vítej a moc děkuji za subscribe. Díky, díky. To by štve vypadnutí streamu. To by vypadl stream. Kam spadl? Co tady postavíme? To je tak debilní město. Hrozný. Nic tady není. Produkce... Builder... Builder tady taky není. Fuck. Buildera koupíme. Me smart. Od někud musíme vysílat ty letadla s těma atomovkama, pak na případné tady protivníky, že? Tak co kdyby Helsingborg se stal naší takovou předsunutou základnou, ze kterého by lítali bombardéry? To by nebyl špatný. Jo, spadl. Je taky asi před 5 minutama, jsem si říkal, proč si doktor odmlčel. What? Ale to nebylo na mé straně. To není u mě. Já nemám žádný ztracený snímek nebo něco podobného, takže to musel být Twitch. Koukám, že dneska skvěle zase funguje. OK, tak, sovereignty. 100% of the city states yield type when sending trade routes to city states. Neposíláme nic city stateům. City states of this type do not provide the unique suzerian bonus. Oh. No. Můžeme hlasovat jako proti? Wow. Je Twitch středa? Co znamená? Nečte se to kurny, ale korny, stává se. OK, dobrá. Díky, korny. Někteří nemůžu hlasovat jako proti. Můžeme hlasovat jenom pro.
Horší ale my, že ne, my nemáme žádný city state, kterému bychom něco posílali. Teďka otázka, který z nich vybrat. Co já vím, trade třeba. To je asi jedno. Duplicates of the chosen luxury resources grant amenities. The chosen luxury resources grants no amenities. OK, vybereme no amenities, protože si vybereme ty, který nemáme. Což je třeba ivory. A nebo, kolik máme čeho? Mimochodem. Vidím někde jako komplet všeho? Tady vidím. A, výborně, luxuries. 4, Cukr anebo jantar. Tak to uděláme jinak. Uděláme... sugar, amber. Proč je? Proč se to tváří jako, že to jde podle abecedy? A pak najednou amber a olives. Tak kdo měl na starosti tohle rolovací menu, jak si jako udělal do wine a pak... Hele, Franku, zapomněl jsi tam amber a olives. Ah, sakra, tak já to tam dopíšu. Fuck. Dobrá, amber. A chceme hlasovat pro to třeba takhle. Selection outcome. Chosen player gained 2 diplomatic victory points. Chosen player loses. Nobelova cena za fyziku. Sweden, co je tohle zase? Technology boost. Players who do not place in tier, bronze tier. Jo, vidíte to, to je ta, no, to musím podívat, jak jsme na tom. Gain score by generating great engineer, scientist and merchant points. To nemáme úplně dobrý, ale... Tak chceme to teda rozjet, když to nemáme dobrý. Gold získá technology boost plus uranium for each university. Nejsou Amber a Olives DLC. To já nevím, z čeho jsou, ale tak snad není problém to zařadit do abecedy, ne? Když všechno ostatní zařadím. Trade City passed, OK. Amber passed, OK. Diplomatic, já jsem vyhrál. Počkej, všichni hlasovali. Já jsem hlasoval pro sebe. Nikdo pro mě nehlasoval, aha, OK. Hlasoval každý pro sebe. Každý hlasoval pro sebe. Ale já měl víc hlasů. Ať je pay to win demokracie, nebo jak to nazvat. Tak to tombolová demokracie. Kdo si koupí víc lístků, tak zvítězí. A... Já jsem hlasoval proti, takže to... I jsem byl jediný, kdo hlasoval proti. Shit. Cool. A... Yeah. Competition completed. Vy to nevidíte, ale... Tady je Gilgamesh. Další je Matyáš Korvín. Další je Kupé, ty čtvrtý. Třetí je Wilfried. Druhý je Robert, the Bruce. A první... Koho jsem ještě nejmenoval? Začíná to na k. Kristýna, já. A to byla Nobelovka za cenu míru. Takže za Nobelovu cenu míru jsme získali jednoho velkého vědce, jednoho hudebníka, skvělý, nemáme kam dát stejně. Druhý místo získalo inženýra a umělce a třetí místo získalo umělce. A my jsme for high school, ok. Takže nám to udělá bum bum. Bum bum. Jo, tady jsou. Aha. Jo. Vědec. Erwin Schrödinger. Mňau. Ne, Číčo. Nejseš v té krabici, Číčo. Triggers the Jirka. Three random. Aha, nanotechnologie. Aha, lasery. A pokročilé letání. Cool. Díky.
Schrödingere. Co tady máme dál? Inženýr Alvar Aalto. Co udělal Alvar Aalto ve městě? Co on dělá? Actions. Co dělá inženýr? Must be on a completed city center. This city provides one appeal to any tile it owns. Tady nemám complete city center. Mám někde complete city center? Tady určitě ne, evidentně. Tady určitě ne, evidentně. Tady, tady jo. Tady ne. Do Jeteborku to dáme. Tak, máme Titiana. Sbíráme sami lepší umělce, ale. A Johana Sebastiana Bacha. Výborně. Tady máme A Yatsuhashi Kenkyo. Hej. Akorát to nemáme kam dávat. Ty naše milé vědátory, že? Dej si Bacha? Na koho? Na koho? Na Bacha? Haló, nazdar LG, vítej, čau. Guten Tag, guten Abend. A teď jsme získali zase koho? Spisovatele. Kdo zase? Už je to trapný trošku. Jane Austenová, píchá předsudek? Že by? A lady's imagination is very rapid. It jumped. Norrköping, tam se nám postavilo archeologický muzeum. Výborně. Kde se nám kam jsem to dal? Tady? Jo, Pride and Prejudice a The Prince. Od Machiavelliho. Jsou taky malý muzea všechno. Určitě. Vydrž. Sem. Postav. Spinkej. Přemýšlím. Co dělá appeal? Co dělá appeal? Přilákává turisty? Je to opravdu ono? Počkej, schválně. Asi wiki. Appeal, Civ 6, a special adjacency that measures how attractive a tile is both to citizens and tourists. It is an important factor considered when deciding to where to place various districts and improvements. Appeal applies only on land tiles. Jo. No, jako, já si říkám, jestli to nedát tam, kde mám nejvíc těch, jakože, turistických, jo, věcí. Nebo zase naopak tam, kde ho toho mám míň. Abych tam přilákal ty lidi. Co? Co teda do Norrköpingu? A tam to nemám dokončený. Mám to dokončený v Norrköpingu? Nemám. Tenu, uděláme to tady. Uděláme to tady. Zase to není takový asi problém.